Jak je takovému trenérskému bardovi, jako jsi ty, ve druhé lize? No, tak je to trošku divočina, ale já jsem rád, že jsem mezi mladýma lidma můžu trénovat ještě i v tomhletom věku, takže mě to naplňuje. Samozřejmě pro mě je výhoda, že jsem v Praze, jsem se nacestoval dost, ale samozřejmě ta liga je o něčem jiným, větší zájem, ale pro mě je důležitý, že můžu trénovat a být v každodenním kontaktu s mladýma klukama. Tak po podzimu je to druhé místo, 4 body za vedoucím Vyškovem, což ta není špatná úplně výchozí pozice, ne, směrem postupu. Tak není, ale bude to ještě dlouhý. Loni jsme v téhle době hráli o sestup prakticky, chtěli jsme postoupit, uvidíme, jak to bude. No. Budeme bojovat, tak jak jsem bojoval celý život.